Stárek se v Prušánkách volí na svatého Štěpána, tedy 26. prosince, a jeho první větší povinností je zorganizovat krojový ples. Ten se zde letos odehrál 3. lednovou sobotu a hosté se mohli těšit ze všeho, co ke správné podlužácké veselici patří. Nechybělo přetančení v podobě české besedy a k tanci a k poslechu zahrála dechová hudba Tůfaranka. Čím je Prušánecký ples jiný než ostatní podlužácké plesy, nebo jsou ty tradice obdobné? Já myslím, že ty tradice jsou obdobné, protože objíždíme i druhé plesy, oplácáme kolečka, co k nám dojedou tancovat, tak jezdíme i tam a většinou to bývá většinou stejné programy. Beseda, muziky bývají podobné, jezdí tady po té okresi, takže se to víceméně ničím neliší. Dneska jsme otancovali o 8:30 besedu českou. Bude následovat volná zábava, potom o půlnoci bude tombola. A znovu volná zábava. Večeře muzikantů, večeře přespolních. Přespolních asi jsou tady. Vím, že kolečka, co tancovali, tak je tady Moravská, jsou tady Rakvice, Mikulčice a jestli dojedou ještě nějaký přespolní jenom sami v kroji, tak budeme se těšit, doufám, že dojedou ještě. Co je na zařizování plesu nejtěžší a co naopak nejzábavnější? Na zařizování plesu, to je asi dohromady, já myslím, že nejtěžší je odhánět tombolu od sponzorů, co máme, ale zároveň je to nejzábavnější, protože většinou to jsou lidi, kterých známe, jsou to známí a nějací cizí třeba, takže u toho se pobavíme, povykládáme si o čem můžeme. Volba stárka probíhá na Štěpána a jde to tak, že si prostě sedneme a i děvčata, i kluci ve sklepách a každý má 3 hlasy pro každého jednotlivce a děvčata z také hlasů takhle. A kdo má nejvíc hlasů, tak je první, druhý, třetí. A jinak povinnosti, co se týče zařizování plesu, organizace, muzika, všechno, co okolo. Když jsou hody, tak domluvat, když se jezdí do lesa na zelené, pro máju a pro cokoliv, takže je toho docela dost. Je nás asi tak 30 v chasí, je tam 18 kluků a 12 děvčat, ale tento rok zase dojdou nějací noví a každým rokem to vypadá líp a líp, že ti mladí do toho mají k tomu nějakým to k tomu tahne a jsme rádi, že se budou přidávat dál a dál. Folklorní tradice mezi mladými v Prušánkách stále žije a jak se shodují, mnohdy za to mohou poděkovat rodičům, kteří sami chodili v kroji a položili tak základy pro další generaci. Jaké mají stárky povinnosti ohledně plesu? Tak určitě je to dělání sol, zařizování tomboli, co zařizujeme společně s klukama, takže není to vlastně jenom na nás. A potom co se týče ještě určitě zařizování lidí do šaten, plakát, právě že který jako pozve co nejvíce lidí. Co vás na folkloru nejvíce baví, proč se mu věnujete? Tak určitě je to i tradice v rodině, přátelé chasa, protože myslím, že máme dobrý kolektiv. Na folkloru obecně mě asi nejvíc ti lidi, jenom kvůli tím lidem, prostě to prostředí, ti kamarádi, jaké je tady prostředí a všecko to kolem. Muzika samozřejmě, tanec, ale hlavní jsou ti lidi kolem, bez nich by to nešlo. Je to u vás rodinná tradice chodit v kroji? Moji rodiče taky chodili v kroji oba dva a babička taky a tak to taťka hrál chvíli v Dechovce na křídlovku, takže trochu tam je tradice, takže určitě to mám pokémnět.